Dámy a pánové, já vás vítám u 29. epizody naší herní Let's Play série na hru Elden Ring. V minulém díle jsme si tady prošli teda Caria Manor a dostali jsme se až k Rani. Já jsem myslel, že nám to bude původně trvat trošku díl ten Caria Manor projít, nicméně zvládli jsme to za jednu epizodu, což je poměrně úspěch. A promluvili jsme si tady teda s Rani, která nám samozřejmě nabídla, že se k ní můžeme přidat, a tím jsme právě odstartovali náš side quest pro jiný ending. Takže samozřejmě budeme pokračovat. Tenhle ten ending, jak jsem říkal, tak já bych ho chtěl určitě udělat. Nicméně je trošičku komplikovanější, musíte se dostat na některé určité lokace, musíte zabít určité postavy a tak dále. Takže já jsem si tady připravil samozřejmě trošičku návod, jak na to, abych tady pak zbytečně nehledal, co mám jakoby dělat. Každopádně teďka musíme tady hled dolů k našemu bonfireu a pokecat si se třema spektrálníma postavama, které by se tady měly nacházet. Jinak, pokud si s těmahle postavama vlastně teďka momentálně, pokud byste chtěli nebo nechtěli dělat tuhletu sidelinku, tak s těmahle postavama, které jsou tady, je tady Iggy, je tady Seluvis a je tady Blight, tak pokud si s něma nepokecáte, tak se z téhletý věže vlastně nedostanete. Neznamená to, že byste ten sidequest museli dělat, ale musíte si s těma třema postavama minimálně promluvit. Lady Rani has explained everything. Again, I am Iggy, the Carian royal family's dedicated blacksmith and Lady Rani's war counselor. I am told that you are searching for Nokron with Blythe. I will give you whatever guidance I can and pray for your success. Tak a samozřejmě při nejlepším zkuste si s nima promluvit jakoby víckrát, protože musíte vyčerpat vlastně všechny jejich dialogové možnosti. My apologies. For the misleading words of warning, I never imagined that an audience, let alone service to Lady Rani, was in your fate. I, for one, should have seen it, but I did not. Do forgive me, my fellow. Let us give all that we can of ourselves, together, for Lady Rani. Ano, společně pro Lady Rani. Yes. Tak, to by mělo být všechno tady od Iggyho. Samozřejmě potom se zkusím nějakým způsobem shrnout, co vlastně oni nám tady řekli. Projdeme si tady všechny a uvidíte sami. I heard about you. Good to finally meet. Name's Blythe. Sworn sword to Mistress Rani. Glad to have you aboard. Well, getting right to business. I'm situated in Limgrave right now. The eternal city of Nokron. Lies somewhere at the bottom of this land. I'm planning to go below through the well in the Mistwood. See if I can't find the road to Nokron from there. I'm going below through the well in the Mistwood. See if I can't find the road. Don't keep me waiting, eh? Okay. No, tady je Seluvis vlastně čaroděj. I see. You must be Rani's new hireling. Yes, yes, I've heard all about you. I am Seluvis, preceptor in the sorcerous arts. I don't know what it is the mistress sees in a provincial tarnished like you, but since we have the misfortune of serving the same lady, I ask that you kindly try not to drag us all down with you. I reside in another tower close by. Come and pay me a visit. Should you wish to be of actual service to Mistress Rani, if it were up to me, I wouldn't waste my time on the likes of you. But who am I to stand against the wishes of my lady? I reside in... Come and pay me a visit. Should you... If it were up to... But who am... OK, takže teďka jakoby taky rychlý shrnutí, co oni nám tady vlastně řekli. Řekli nám, že pátrají po skrytém pokladu v Nokronu. Nokron je teda podzemní město, kam by se právě budeme muset vydat. Ale nebude to tak úplně jednoduchý samozřejmě. Každopádně pátrají vlastně po Nokronu z toho důvodu, že by se tam měl nacházet jakýsi skrytý poklad pro Rani, aby jsme ji právě osvobodili tadyhle z té věže, protože ona se tadyhle odsaď... ona se z ní může dostat, myslím, protože na začátku jsme ji potkali v tom Churchi, že jo, ale
nějakým způsobem ona nemůže. Ah. Allow me to forewarn thee. I shall soon enter my slumber, and it will be some time before I wake. This doll's body is not without its hindrances. Still, I have high hopes for thee. I look forward to the good news when I arise. I shall soon enter my slumber, and it will be some time before I wake. I have high look forward to the good. Nám říká furt to samý, takže dobré. Tak nicméně, teďka momentálně se musíme vydat. Tamhle je jedna věž, ještě jedna by tady měla, měly by tady být tři, proto se tahle ta lokace taky jmenuje Tři sestry. Jít, je nám někdo poslal výtah dolů, hajzlové. Tak nicméně máme tady toho dráčka samozřejmě, toho vidíte, nicméně toho určitě teďka fightit nebudeme, možná později uvidíme. Když se nám pak bude někdy chtít. Jinak dnešní epizoda, dámy a pánové, bude opravdu taková hodně jakoby portující, budeme se hodně přesouvat, budeme skecat spíš s postavama, k nějakému extra fightu se asi nedostaneme, takže pokud vás třeba ani tenhle ten sidequest samozřejmě nezajímá, k tuhletu epizodu klidně můžete úplně bez problému skipnout, protože jak říkám, tady se nic extrémního jakoby dít nebude. Pokud byste samozřejmě chtěli dělat tenhle ten sidequest, tak bude určitě dobrý. Pokud už to nemáte odsledovaný nebo odehraný, tak určitě sledovat, protože... Tak, teď my se momentálně musíme dostat do Seluvis Rise. Do Seluvisově věže, to by měla být tadyhle dole. Si nekecám blbosti. Dobře, při nejlepším tady oběhneme toho draka, ať nás neotravuje. Vlastně Seluvise, který nám řekl samozřejmě, ať ho navštívíme, že je v nějaké věži poblíž. Well, well, you took me at my word. Did you not realize I was merely being polite? Oh, you provincials never cease to amaze. I suppose you're here now. Perhaps I'll give you something to do. I'd like you to find a woman called Nefeli to administer a potion. Even you can do that much, can't you? Good, good. Now I shall hand over the potion in question. Tak dostali jsme nějaký Seluvis potion. I expect glad tidings and soon. Dobré, to mě nějak jako extrémně ani nezajímá. Are we understood? Then off you trot. I have enough on my plate. I've no time for that. The only thing I will. Are we understood? I have enough. Okay, takže on si s náma víceméně asi o tom Nekronu zatím popovídat nechce, což samozřejmě nevadí. Tak podíváme se tady nahoru samozřejmě do věže, co pak nám tady schovává Seluvis. Mohl by tady mít třeba nějaký další memory slot s největší pravděpodobností, nebo něco možná i lepšího. A ano, máme další memory slot. Jinak v těchto těch rajzech většinou jsou ty memory sloty, jo, kdybyste prostě v těchto těch. Tadyhle potom je ta Renas Rise, která je momentálně uzamčená, což samozřejmě k tomu se taky dostaneme, tu si odemkneme. Nicméně, my se momentálně musíme portnout. Jo, sem. Do Road to the Manor, protože tam je samozřejmě Iji. Ten velký giant kovář, kterým si musíme taky samozřejmě promluvit. Jsou takový dvě postavy, za kterými byste měli jít určitě jako první. Potom musíte ještě najít Blyda a toho vám ukážu samozřejmě, kde najdete. How can I help? No, potřebujeme zjistit, kde je Nokron. I take it you've heard of the Eternal City of Noxtella. Well, it has a twin. Known as Nokron, the other Eternal City. After years of expeditions, we've determined the location of Nokron
by going underground through the well in the Mistwood of Limgrave. You can see Nokron up above. Only we failed to find a path leading to the city. Blythe's made a good go of it, but I'm afraid this has him quite stumped. To be honest, I'm not sure where to go from here. Okay. Takže on nás tady vlastně informoval o tom, že Nokron je jenom jedno ze zapomenutých vlastně podzemních měst, takže jich je tam víc. A nicméně neví, kde se momentálně nachází Blight. To mi už dávno, nebo já to vím momentálně. A říkal nám, že se samozřejmě pokusili najít cestu do Nokronu, ale bohužel se jim to nepovedlo z nějakého důvodu. Blight is Lady Rani's stepbrother. Rani's mother, Queen Renala, approved of him, and they played like siblings from childhood. They were always happy to have me tag along as well. When Lady Rani renounced her flesh and chose the dark path of the Empyrean, Blythe and I swore allegiance as vassals. But none of us will ever forget our earliest days together. Promise to look after Blythe for me, will you? The man is honest to a fault. But fortunately, now he has you. Ok, dostali jsme opravdu důležitou informaci, že Blight je Raninin stepbrother. Yeah, díky, IG, díky, to jsme vážně asi vědět nepotřebovali, ale ok. The Eternal City of Noxtella. Well, it has a twin. Known as Nokron. Já to už nám říkal. Mistwood v Limgraveu, ale tam prostě to město bohužel nenašli. Takže tak, nicméně tohle je pokec s Igim, máme za sebou Silvise Igiho a ještě potřebujeme teda toho Blighta. Blight se nachází momentálně v podzemí a ten měl by se nacházet někde tady, mám takovej pocit. Tadyhle u toho rozlámaného mostu, samozřejmě podíváme se tam, je to teda Siofra River. Tak, tadyhle vlastně, když budete u toho vstupu k tomu Jelenovi, kterýho my už samozřejmě máme projetýho, takže není úplně vůbec jakoby potřeba tady nějak jako komentovat, pokud jste sledovali, tak víte. Tak a tadyhle vlastně, když se vydáte dozadu, tak tam vzadu už můžete vidět, že tam vlastně stojí právě Blight. Tak. Ježišmarja, dejte mi pokoj. There. Ah, good to see you. Apologies, mate, but I don't have much to report. I can see bloody Nokron right above me, and I'm absolutely stumped. I've tried all the gateways, to no avail. Perhaps it's time to ask Celebes. I recall that spiteful little rat acting like he knew something. Let's give him a squeeze. Show him just how far. Další země prdel. A zle jeden. Je Běrušova. No, no jo, nic, tak dobře, tak si jedej trošičku. Ah, idioti. Půjdu otravovat. Sorry, Blyde, co jsi říkal? Okay, to jsme slyšeli. I can see bloody knock. I've tried all the gateway. Perhaps it's time. I recall that spiteful little rat acting like he knew something. Let's give him a squeeze. Show him just how sharp my teeth are. Okay, takže máme si teda znovu pokecat se Silvisem. Říká, že ta krysa určitě něco ví. Velice zajímavé, velice zajímavé. Takže ano, samozřejmě portneme se zase zpátky do Celuvisové a zeptáme se ho teda, co vlastně ví o Nokronu. Tadyhle ten drak předtím mě dost jako vytáčí, docela rád bych ho
Ale nevím, jestli bychom ho dali, bohužel. Zatím. Jinak kdybyste se někdo ptal, jakoby, proč vlastně dělat jakoby tenhle ten side quest vlastně celkově, tak je to především jakoby ze dvou důvodů. Je to z toho důvodu, že budete mít samozřejmě jiný ending, než je ten standardní, který asi jste už měli všichni, předpokládám všichni, co hráli Elden Ring, tak první ending s největší pravděpodobností byl taky ten standard. A potom samozřejmě je tady ten důvod, že z toho máte poměrně dobrou zbraň, kterou bych potom samozřejmě chtěl hrát, takže, nebo aspoň minimálně vám ji ukázat. Tak, jdeme se zeptat teda Silvise, co ví o Nokronu? Já ti dám, že nemáš čas. Well, you're asking me about that, are you? The task was left to you and the mongrel, was it not? Not only are you incompetent, but shameless to boot. Well, there's no helping it. Now's as good a time as any. I'll let you in on it. There's a glintstone sorcerer by the name of Selin in Limgrave. She owes me for the help I gave her when she was expelled from the academy. I asked her to look into the matter some time ago. I'll write you a letter of introduction. Go ask her. Máme tady Silvis introduction a řekl nám teda, že o to Onokronu si máme promluvit se Selenou, která se nachází v Limgraveu. Dobrá tedy, dobrá. Nicméně u téhletý postavy mám trošku strach, jestli to není zrovna ta, kterou my jsme zabili. Ale nejsem si teďka tím úplně jistý. To by mělo být Waypoint Ruins by se měla nacházet, se napletu. Nicméně zjistíme, já doufám, že to není ona, ta, kterou jsme vlastně zabili v těch ruinách, v jedněch. Goddamn, jo, je to ona. Cheat. No, tak nevím, jestli teďka... Goddammit. Každopádně dámy a pánové, já tady pauznu zjistím jenom, jestli teda je možnost vůbec teďka splnit jakoby ten quest. A uvidíme. Tak dámy a pánové, zjistil jsem, že jsem to tak trošku samozřejmě podělal, protože jsme Selenu zabili. Nicméně jedná se o Elden Ring, takže samozřejmě možnost, jak tady oživit NPCčka, tady prostě je. Každopádně, abyste věděli, k oživení NPCček je tady určitý item a teďka momentálně, jelikož máme i dobrou tu příležitost, tak si samozřejmě ukážeme, jak na to. Tadyhle se vydáme teda do dolu. Teď samozřejmě máme nějakýho toho. No, tady můžeme klidně zabít. A z toho nám nespadlo nic, dobře, nevadí. Tak, tadyhle se vlastně vydáme dolů, je to u těch tří sester, tadyhle se skáčete vlastně dolů. Tady musíte opatrně samozřejmě, abyste tady nesletěli zbytečně a nechcípnuli. Jsou to docela vejšky, takže opatrně. A měla by tady být... Aspoň doufám. Jo, je tady dobrý. Tak, teďka právě se nacházíme právě nad tím, vidíte, bonfirem, který byl tady vlastně u té vstupní brámy. Chudák. Dobrý den. Sorry, your worship. I apologize for any offense given. I am Pidia, servant to the Carrion royal family. I am charged with maintaining these ghastly dolls. Your worship, allow me to be of use. Other than the puppets, there are some very fine things up here in this storeroom. Why not pick something out before you go? But please,
Can you offer poor Ilstad Pidia a little something by way of compensation? Tak, a je to tak, můžeme tady samozřejmě u ní nakupovat. Za prvý můžete tady u ní nakupovat Larvatýr, což právě slouží k resetu těch vašich schopností, které my jsme ještě furt nevyužili, možná až se k tomu dostaneme. Máte tady samozřejmě nějakou mapu, máte tady nějaký craftbooky, Ashes of War, Ripple Blade tady na Ark, může být asi jaký docela zajímavé. Máte tady samozřejmě nějaký na crafting věci, ale hlavně co tady je tady Celestial Dew, který můžeme samozřejmě, jak vidíte, pokud čtete se mnou, tak ho můžeme právě použít v Church of Wolves, ve kterém už jsme samozřejmě byli. Tak, takhle si ho koupíme krásně a samozřejmě vydáme se tam. Potom tadyhle se ještě potom vrátíme, až ještě než se potom vydáme samozřejmě dál, ale teď momentálně půjdeme sem. A vlastně vy, když použijete právě ten Church of Dew, tadyhle u té sochy, tak se vám právě obživí veškerý NPCčka, který jste zabili. Což je, musím říct, tomuhle opravdu jako palec nahoru od vývojářů, protože to je opravdu jako super. Je to tak. Tak, you don't need absolute. Tak, a teďka vlastně, když se portneme do Waypoint Ruyselar, tak by se tam právě měla objevit Selena. Je to tak, je tady. Je tady ta potvora. Tarnished, are we? No wonder you should turn up here. I am Selen, a sorcerer, quite plainly. Why are you here? Proč jsme tady? Můžeme se učit samozřejmě sorceries. To je jedna z možností. I dare say your proclivities are far from ideal. Oh well, perhaps nurture will defy nature. With a bit of luck. But one must choose one's masters wisely. I was exiled from the Academy of Rhea Lucaria as a reviled, apostate witch. Do you still wish to learn from me? Yes, pořád se chceme učit, samozřejmě. Se chceme hlavně pokecat o tom Nokronu. Very well. You are now my protégé in Glinstone sorcery. But I refuse to coddle or cast kind words. Never. Anticipate grievances, young apprentice. Tak a samozřejmě můžeme se teda učit ty sorceries, což jsou teda inteligence. Pokud hrajete zase mága, tak samozřejmě pro vás jako vyšitý. A samozřejmě ukážeme jí náš dopis s instrukcemi. Well, well. Celavis is not a name I ever wanted to hear again. But fine. If it will help you, my apprentice, I offer my knowledge. The stars alter the fate of the Carian royal family and the fate of your mistress Rani. But long ago, General Radahn challenged the swirling constellations and in a crushing victory arrested their cycles. Now he is the force that repulses the stars. If General Radahn were to die, the stars would resume their movement and so too would Rani's destiny. Okay. Takže Selena nám tady vlastně teďka momentálně řekla, že generál Radach zastavil během svojí války proti vlastně ostatním, tak zastavil hvězdy a tím samozřejmě skryl Nokron kvůli vlastně pohybu nějakým způsobem to asi souvisí, předpokládám, že zastavil teda hvězdy, což je docela zajímavý, musím říct. A samozřejmě k tomu, aby jsme teda odkryli Nokron a zjistili, kde se teda Nokron nachází, musíme zabít generála Radaha. Tak nicméně, my se vydáme ještě sem. Protože tadyhle je vlastně jedna věcička, kterou my určitě chceme, nachází se přímo tady. Vydáme se tam. Nebo kterou teda já osobně chci, protože... Tak, tady ty parchanty akorát takhle vyto, získáme. Chceme se tady dostat dolů. Tak, tadyhle ve vodě můžete vidět, že nám tady běhá cosi neviditelného.
Tak, a je to samozřejmě Skarel. To by postavil. Tak ono vlastně stačí, když u toho Skaraba budete čekat vlastně na jednom místě. A on vlastně časem k vám samozřejmě dojde. To možná takhle. Tak a dostali jsme tady Hoarfrost Stomp, což je jeden asi z nejlepších Ashes of War, který samozřejmě můžete najít. A nebo vůbec celkově samozřejmě používat. Samozřejmě nahodíme si ho, ukážu vám, co dělá, protože opravdu byl to jeden z mých oblíbených, hlavně kvůli tomu, že on samozřejmě teda dá jakoby horší přepočty na sílu, ale má tam i přepočty na dex a vidíte, že se mu zvedne i magický poškození, takže ono samozřejmě, jo, tady a ono to jde strength, jde na Ečko, jo, oh shit. Kdybych to nechal takhle, asi nebude moc účinný, co? Tak vyzkoušíme. Jo, tohle samozřejmě vidíte, že co vlastně tenhle ten Ashes of War jakoby dělá. Já teďka nevím, jaký tam máme teda přepočty, to je 170 plus 84. A tady máme 100. Já si myslím, že ten Magic asi bude jakoby o dost lepší. Ale to bych chtěl nějaký enemáky, kde bychom to mohli vyzkoušet samozřejmě. Ale momentálně mě to takhle z hlavy vůbec nenapadá, kde by mohli samozřejmě nějaký bait. Nicméně, my se budeme muset samozřejmě vydat na kapitána Radaha. Radana. Tak. A ten se nachází teda tady. Takže samozřejmě tam budeme pokračovat tam, kde jsme vlastně skončili před minulou nebo předminulou epizodu. Takže já bych chtěl nějaký ten mák jenom vyzkoušet v rychlosti, abych vám ukázal aspoň jakoby co to, jaký damage to bude dávat, aby jsme to vyzkoušeli, jestli to bude dobré nebo to nebude dobré. Samozřejmě žere to manu, musíte s tím počítat. Jo, moment, my si ještě musíme promluvit s... Aha, moment, shit, já jsem odsaz. Ještě si musíme promluvit s tím a s Blidem znovu. Já teď na to koukám, že tady máme ještě, aby jsme si ještě jednou promluvili s Blidem. Tak tady by na nás měli naběhnout ty blbečci, že jo, tak bychom mohli vyzkoušet, jak to bude vypadat. To na ně použijem, jak rychle je zabijem. Tak jen pojďte. Tam nejsem. No. Takže by to byl úplně špatný damage. To netvrdím, ale to není. Ono kdybychom měli asi jako větší přepočty na dexteritu, tak by to bylo asi jako mnohem lepší. No. Ale jako samozřejmě, proč ne? To je jako nějaký wave clear, třeba když na nás půjde víc enemáků, se to může hodit. Zatím to necháme takhle, kdyby mi to potom jakoby nevyhovovalo, tak to samozřejmě skipnu nebo přepnu zase zpátky, to je to nejmenší. Tak. I jest. I wouldn't go that far. Besides, I should check on some things here. Leave this place to me. You just do what you feel is right. If either of us learns anything, we tell the other. Right. Ah. Well met. What news? So Rani's fate is kept in stasis by Starsgurs Radan. That reminds me of something I heard. There's a festival being held at the castle on the southern edge of the Caelid Wilds, east of Limgrave. It's a festival of combat. And I heard that you can fight Radan himself. He who's once called the strongest of all the demigods. Maybe it's just a coincidence, but I think it's worth investigating. I'll be on my way to this festival of Radan then. You're coming too, right?
to Radahn's festivities. I'll meet you at Redmane Castle in Caelid. The way ahead is pleasingly simple. We fight, sword and fang. You're coming too, right? I'll meet you at Redmane Castle. Máme všechno, takže on nám teda samozřejmě řekl, že se musíme právě vydat do Cen, samozřejmě kde je ten Radahn a bude ho muset samozřejmě zabít. Informoval nás teda o tom, že je to jeden z nejsilnějších demigodů, ale samozřejmě momentálně vidíte, že tady je to všechno rozprášený, takže naprosto perfektní. Jo, samozřejmě, má to samozřejmě určitý důvod, můžeme tady použít rovnou, já nevím, jestli to budeme procházet. Ono se tam dá dostat samozřejmě tak i tak, ale asi bychom si to mohli projít jakoby normální cestou, ono na enemáky asi samozřejmě nenarazíme, což teda jakoby nevadí, ale aspoň nějaký ty itemy tam se sbíráme. Každopádně dámy a pánové, pro dnešní díl už to tady zapíchneme, takže já vám tady děkuji za sledování tohoto videa, to byl začátek naší sidelinky s Rani a já doufám, že se vám video líbilo, like a komentář samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video a my se uvidíme u dalšího videa z hry Elden Ring opět zítra odpoledne. Každopádně ještě jednou díky a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.